Přátelé, tak my vás zveme na Meander Festival, který je na krásném místě, blízko hradu Loket. Tam totiž řeka dělá takovou zatáčku tam dělá. A ono to vypadá jako loket, jak je to ohnutý, proto se ten hrad jmenuje Loket. A jiný název pro to ohnutí té řeky je Meander. Takže Meander Festival 2016, moc se na vás těšíme, bude to skvělý, přijeďte. Vstupenky a více info na www.meanderfestival.cz a gooutout.cz.